Vlastně to není všechno. Vezměte si sebou malý blok a tužku a zapisujte si, které úkoly jste splnili a které jste nesplnili. Dále ještě jedna důležitá věc. Jak jsem říkala, v balíčku s úkolem, jak jsem říkala, v balíčku s úkolem bude uschovaná část mapy a tato část mapy bude zabalená v tom papírku, které bude označeno písmenem J nebo M. Pokud bude nějaká otázka, na kterou budete muset napsat odpověď, tak tu odpověď napíšete právě do toho obalu od té mapy. Ten obal zase zabalíte a vložíte ho zpátky, aby váš soupeř, až který přijde na toto místo a bude plnit svůj úkol, nepřečetl si odpověď na tu otázku a nemohl ji použít jako svoji odpověď. Bude to tedy vypadat takto, že vy si z tohoto papírku vezmete část mapy, sem napíšete odpověď a zase ho zabalíte a vložíte ho zpátky. Potom bude provedena důkladná kontrola samozřejmě a budou-li zjištěny nesprávné odpovědi, budou části mapy odebrány. Části mapy si ukládejte do nějakého pytlíčku anebo do obálky. To by bylo vůbec nejrozumnější, abyste nepomačkali, protože potom je budete skládat v jednu velkou mapu. Víte? A teď vám dám ještě pár rad na závěr. Ta hra bude časově omezená, proto pospíšejte. Konec vám bude oznámen. Však dočkáte času jako husa klasu. Nad otázkami roznímejte a nepište hned první, co vás napadne, protože pozdě bycha honit. Ač kamarádi jste, uvědomte si, že podobní jste si jako otec a syn. Uvědomte si, že jablko nepadá daleko od stromu a že vaše odpovědi budou podobné, proto je skrývejte před svým soupeřem. Neubližujte si. Vždyť láska hory přináší. A nebudete-li si vědět s nějakou otázkou rady, prostě si zavolejte o pomoc, neb líná huba holé neštěstí. Neotálejte, neb jeden z vás je tu jako host a jak víme, ryba i host třetí den smrdí. Nenastražujte na svého soupeře žádné nepříjemnosti, neb kdo jinému jámu kopá, sám do ní pak padá. A dejte si pozor, neb tichá voda břehy mele, viď Michale? Avšak, Jirko, chytrosti také nejsou žádné čáry. Pro oba platí dvakrát měř a jednou řež, než něco napíšete a pamatujte, že bez práce nejsou koláče, tak se prosím čiňte. A jak jsem říkala, znovu to zopakuji, neubližujte si navzájem, avšak někdo z vás může být hodný a ač vy po něm kamenem, on po vás chlebem.
Kdo chce psa býti, hůl se vždy najde a kolikrát řečí znáš, tolikrát si člověkem, ač psí řeči rozumět nikdy nebudeš. Víte, tahle hra vyžadovala řadu příprav a co na to říct. Chyby v ní možná budou, ale darovanému koni na zuby nekoukej. A komu se nelení, tomu se zelení. A kdo chce s velký býti, musí s nimi býti. Opravdu se nebustěte navzájem, neb boží mlýny melou pomalu, ale rychle. Jistě. Uvědomte si, že pod svícnem bývá největší tma. Tak také používejte své baterie. A buďte rádi, že máte něco zříct, nemusí pršet, aspoň že kape, protože ne všechny mapy se vám podaří získat, toho si buďte jistí, neb úkoly některé jsou opravdu těžké. A jak si kdo ustele, tak si taky lehne a když se dva perou, třetí se směje, na to pamatujte. I na to, že oheň je dobrý sluha, ale špatný pán a žádný učený z nebe nespadl a co ze začátku vám nepůjde, později může jít lépe. A ten příběh, co jsem vám vyprávěla, je z části pravdivý, neb na každém šprochu je pravdy trochu a spěšte, neb kdo pozdě chodí, sám sobě škodí a chytrému napověz hloupého trkní. To je tolik, co jsem vám chtěla říct. K dispozici máte svíčky, kterými si můžete na cestu svítit. Těch svíček můžete využívat po celou dobu hry. Chtěli byste-li však baterku, musíte zavítat do kuchyňské části a tam vám budou sděleny podmínky ku získání baterky. Avšak udělejte to na začátku, neb pokud rozhodnete-li se pro svíčku, budete si s ní tak svítit celou dobu. A to už je opravdu všechno, přeji vám hodně štěstí a ať to přežijete se všemi údy a se všemi